Jdeme sem. A jdeme sem. A tady se jenom pochcál. Nesuďte mě. Mám žízeň. A tady si někdo dává šlofíka vedle velký kaluše krve. Pojď sem rychlej sex. Tak ne. Boxy! A co to bylo? O, klíč! Výborně, škulka. Boxy! Beru si box s sebou. Prázdný šuplík, prázdný šuplík. Zdá se mi to, nebo ty prasata vypadají jako vánoční ponožky. No, tak jdeme. What the fuck? True face? Oh shit. Já se trolu nebojím. Nebo jo? Tak jo, bojím. Já vůbec nevidím. Vůbec nevidím. On je ňanke! A má z prdele duhu! Ona má z prdele duhu! Pacem! Smrdí ti zade! Aaaaaah! Utíkáme ňaňaňa! Hi kids! Pedobér! Oh shit! Motherfucker! Já nechci být znásilněný. Sex. Bad sex. Oh yeah man, oh yeah. Dobře, jdeme dál. To by se to taky líbí, jo, tak pojď. Oh yeah, oh yeah. To je taková ta otevírací věc, ne? Oh shit, motherfucker! Oh shit, motherfucker! Ty jsi před chvílí stále jinak, počkej. A vidím tě. A ty se vždycky na mě otočíš, když se nedívám. Ty svině, ty mě sledovat nebudeš, pokud to nahozady. Ne. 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 A krev, výborně! Tady někdo měl periodu. Čau. Zablokovalo nám to cestu. Ty jsi mi žal. Ty šmejde, nežej na mě. A prosím, udělej to znovu. Bobe, slyšel jsi mě? Bobe! No tak Bobe, budem ka... Bobe, Bopa, kamaráda! Pojď sem. A máme další čas, to nebylo tak... Hrozný. Dobře, začínáme zase tady. To je vše úžasný. Ale nedávaj mi pěstí, no tak Bobe. Bobe! Bob je mrtvej. Tak a už byste doprdala. Takže tohle to je Bob. Bob je mrtvej. To je, ty jsi ještě nedostal facku, viď? Ty jsi ještě nedostal facku, no co je, dostanete Boba. Začínám se potit a začínám být posranej. A znáte mě, když jsem posranej. O, už dobrý. A šuplý, prázdnej, prázdnej. Nesnáším prázdný šuplík. Bole, neměl si chlastat. Kdo se tu směje? Hodím po tobě kelímek, co není kelímek. Takže čau, doufám, že jste si užili tuhle malou kompilaci vtipných a strašidelných momentů. Pokud ano, byl bych rád, kdybyste mi ukázali podporu stisknutím lajku nebo napsaním komentáře. Moc to pro mě znamená a pomohl byste tomu mě i mému kanálu. A příště se nás můžete sejít zase víc. Teď jste se zasmáli, prostě smažte ten like, nebo vás najdu. Najdu vás, já vás opravdu najdu a zbiju vás. Ne, takže se randu, ale opravdu byste mi tím udělali den. Takže uvidíme se u dalšího videa. Doufám, že se vám líbilo. Čus.